Ahoj diváci a posluchači, sledujete nebo posloucháte Heroes Talk, kam budu zvát své hrdinky a hrdiny a mým dnešním hostem je Kristýna Meky. Ahoj Kristýno, běžkyně. Já tě představím divákům, kdyby tě někdo neznal. Kristýnka je česko-finská běžkyně, v běhu reprezentuje Českou republiku. Minulý rok na olympiádě v Tokiu překonala v semifinále český rekord z roku 86 v běhu na 1500 metrů a postoupila do finále. Kdyby řekla něco špatně, tak mě opravuj hned. Je to správně. A to vše 7 měsíců po porodu. Je držitelkou českých rekordů na tratích 2000, 3000 a 5000 metrů. Inženýrka architektury a maminka synka Kápa. Inženýrka z Prahy. Inženýrka z Prahy. Koho napadlo pojmenovat syna Velký Kápo? No, bavili jsme se o tom s Filipem, že bude mít jeho příjmení, tak by mohl mít z mý strany finský jméno, tak jsem Filipovi dala kalendář s finskýma jménama a během, nevím, 10 vteřin vybral tohle jméno podle mě z důvodu... Jakým zní jako v češtině, protože ve finštině je to úplně normální jméno a je to jako přechýlený Gabriel. Mm-hmm. No a pak se mu to vlastně začalo jako rozlizávat v hlavě, že bude těžká školka a těžká škola, ale nakonec jsme jako se dohodli oba dva na tom, že to bude Kápo. Mm-hmm. Takže to má jaký význam, když to Gabriel? No je to něco jako v Česku je Jan a Honza. Tak ve Finsku, když je někdo Gabriel, tak se mu říká Kápo. Mm-hmm. Ale v češtině to zní tak, jak to zní. A říkáte mu jak? No, chtěli jsme mu říkat Kápo a nějak to nezdrobňovat, ale oboje babičky to zdrobnili na Kápík a Kápíšek a tak. Ale jakože říkáme mu Kápí, no. To je hezký jméno. Respekt. Vymlouvali vám to právě jako příbuzný z české strany? Vymlouvali nám to tady z těch školkovských a školních důvodů, že to bude těžký a já to sama vím podle příjmení, nevím, jestli jsi to tak měla ty, nevím, od kdy jsi v Česku? Od 18, takže jo. Neměla. Tak já jsem dostávala jako bídu za příjmení, ale takhle zpětně můžu říct, že když člověk přežije tu školu, tak je to jméno pak výhoda, když je trochu jinačí. A co ti říkali Meky a dál? Říkali mi Mekyová, Meky Listrová, Meky Mausová, jakože různý přezdívky, ale hlavně jako to příjmení je jenom jako ten bod k tomu, proč ti jako začít nějak otravovat s tím, nechci říkat šikanovat, pojď jsem se nenechala. Jak jsi to brala? Brala jsem to tak, že mám prostě jiný příjmení než ostatní a že to určitě někdy bude jako dobrý. Takže jsem se to snažila nějak a rodiče mi v tom jako nějak pomáhali. A kdy to začalo být dobrý? No, až jsem nebyla ve škole, nebo až jsem byla na výšce, tak tam samozřejmě se každý zeptá, proč a jak to. A... Takže už si byla zajímavá. A postupně je to z toho, že je člověk se odlišuje od jiných, tak je to spíš pak ta výhoda. Já jsem to měla jakoby taky tak podobně, že ve škole moje, v Dagestánu, ve škole moje příjmení, já jsem ho úplně nesnášela, protože se taky vybočovalo hodně, protože to bylo ruský příjmení. Aha, takže to bylo od tam babičky. Jako... Tam to bylo taky, jo. I tady je to, všude je to blbě. Takže jsem to nesnášela, i vlastně i to křestní jméno vybočovalo. Takže jsem to neměla ráda a právě když ještě jako jsem přijela sem, tak všichni mě říkali, Liliana je hrozně hezký jméno. Je to hodně tak, hezký jméno. Tak třeba co tak je. Já myslím, že by člověk jako neměl nesnášet to jméno jenom kvůli tomu, když je jako malej a je to těžký, protože je člověk malej, ale jenom kvůli tomu, že je trochu jiný než to jméno těch ostatních, protože nikdy ty jako člověk nemůžeš to jméno nebo to jméno nikdy nemůže poškodit tebe, ale obráceně ano, že jo? Jakože ty z toho jména můžeš udělat to jako lepší. Je to tak. Ty jsi běhala do 8. měsíce těhotenství. Kolik kil jsi měla navíc? Jako v cíli, jako před porodem jsem měla 10 kilo navíc. 10.
No a jak reagovalo tělo, když prostě je o najednou o 10 kilo větší? No, no to nebylo jako že bych přibrala najednou 10 kilo a začala běhat, že jo, ale tím, jak člověk přibírá postupně. Tak to nebylo zase tak hrozný, jakože kdybych si teď dala na sebe 10-kilovou vestu, tak je to příšerný, ale tím, jak člověk furt jako přibíral postupně, tak to nebylo až zase tak cítit. Ale pak teda jako po porodu, když je člověk po něco lehčí, tak to už byl zase rozdíl. No, no já si to jako opravdu vůbec neumím představit, že bych běhala s břichem. A já jsem se taky neuměla představit, ale prostě jak je tam ten postupný růst. Růst, tak se to si myslím dáno. A jak, co ti na to říkali doktoři? No, můj gynekolog byl naštěstí v tomhle dost jako, jak to říct, otevřený. A vlastně ty první 3 měsíce mi říkal, že i kdybych ležela v posteli, anebo prostě běhala každý den, tak to tělo, je to na tom těle a je jedno, co jako děláš za fyzickou aktivitu, že to nemůžeš nějak moc ovlivnit. Pak už zase jo, že jo? Ale tím, že jsem na ten běh zvyklá, tak to není prostě, jako kdyby maminka nějaká začala v těhotenství jako z čisté jasna běhat. Takže mě v tom tak nějak jako spíš podporoval. Mm-hmm. Tvůj muž je taky běžec, Filip Sasínek, v rozhovoru říkal, že běháš technicky špatně. Ano. Že se hrbíš. Je pravda? No, čím pomalej zběhám, tím více hrbím. Hrbím jako normálně. Měla bych se narovnat. A samozřejmě, čím je ten běh rychlejší, tak tím se to tělo i jako víc narovnává. Ale Filip měl na mysli podle mě to, že víc běhám přes patu a on víc přes špičku, což je hodně specifický, aby jsme to tady rozebírali, ale... A co je správně? Já myslím, že něco mezi, protože když člověk běhá přes špičku, tak má pak častější zranění, jako má Filip. Takže... A to je? No namáháš si achilovky, když běháš víc přes špičku a... A když a běháš celkově, přes patu, tak namáháš... Tak trochu jako vyšetříš ty nohy. A když vlastně zlepšíš... Dá se to vůbec jako zlepšit? Jo, určitě. Nedostatky, jo? Určitě. Že se na to jako musíš soustředit? Jo. A pracuješ na tom? Pracuju na tom, ale jak říkám, když pak běžím rychlejc jako závod, tak si myslím, že to není tak hrozný, že je na mě zbytečně přísnej. A když se ti to jako vylepší, tak ovlivní to pak výsledek? Jo, určitě, jakože běžíš rychleji, no. No, já jsem sledovala nedávno film Emil Zátopek v kině. A měla jsem pocit, že on běhá taky technicky špatně, že on vlastně se tak on měl úplně jako specifický styl, no. On ale... měl specifický styl, nebo prostě běhal blbě technicky? Tak asi by se dalo říct, jako že běhal špatně technicky, ale to je právě o tom, že to, že běháš technicky správně, ti nezaručí, že budeš běhat jako rychle. Znám hodně lidí, co běhají fakt hezky, jakože mají hezký styl a tak, ale neběhají prostě rychle. No. Takže to není lineární ta rovnice u toho. Mm-hmm. Ty jsi říkala, že rychlost je vrozená u toho běhu, když to vytrvalost se dá natrénovat. Jo, je to jako... Jak jsi to myslela? No, tak ty rychlý vlákna... A který jako zařizují tu rychlost, tak s těma se prostě člověk narodí. To geneticky den? Jo, a je to horší to vytrénovat, než tu vytrvalost. Jakože rychlost se dá taky vytrénovat, ale je to mnohem složitější a těžší, než natrénovat vytrvalost. Proto strašně moc lidí běhá jako maratony a další věci a už málo lidí běhá jako 100 metrů. Mm-hmm. Jakože myslím širokou veřejnost. A Emil Zátopek měl co? Tu vytrvalost? Anebo... A já myslím, že ten měl nějakou nadlidskou vůli. Jakože odtrénoval hrozně jako hrozný věci. V porovnání s tebou nebo v porovnáním obecně? Tak jako se všema, no. Jakože ty tréninkové metody, jaký měl, tak to si myslím, že by jako dnešní lidi úplně nezvládli. Jak to? No běhal 400 se zadrženým dechem a takový různý podobné věci. To už se dneska nedělá?
Proč? Nebo nevím, nevím o tom. Jakože to je moc brutální, ty tréninky? No, řekla bych, že jo. Jakože to člověk dlouho nevydrží. No, zkoušeli jsme si zataženým během, nebo zadrženým během, dechem běžet stovku a už to bylo jako těžký. No. A co ještě dělala? To ve filmu nebylo? Nebo já si to nepamatuju? No, vím tady o těch 400. Jakože víc věcí úplně asi nevím, ale tak vědělo se o něm, že jako dalo by se říct blázen do toho běhání, proto byl tak dobrý. K tomu filmu se ještě dostaneme, ale trošku z jiného úhlu. Taky si říkala, že hlava dělá 70% u toho běhu. To mě právě zajímá, jestli to funguje na delší distance, anebo si to myslela, že takhle to funguje jako u sportu obecně, že hlava je ten základ. Říkala bych, že u jakýhokoliv sportu. Ne, někdy jsem řekla 70%, samozřejmě nevím přesný to číslo, ale spíš ten poměr, jakože je to víc než polovina. Tak to bych asi řekla, že je jako základ u všech sportů. No a jak ty osobně pracuješ se svojí hlavou? Kouče? Nemám žádného kouče a furt přemýšlím nad tím, jestli to mám vyzkoušet nebo ne, protože se hrozně bojím toho, že bych si zvykla na to, že mi ten člověk jako dokáže poradit a pomoct a pak už bych to nezvládla jako sama. Takže se snažím prostě si to nějak jako uvědomovat sama. No. Je to těžký, ale člověk pozná zase nějak sám sebe z jisté stránky víc, než když tě někdo jako vede. A ještě by mě zajímalo, jestli ta hlava funguje třeba před startem, a nebo ta hlava funguje i během toho běhu samotného? No, ideálně je, když jako během běhu už tam není ta hlava. Že se prostě vystřelí a najednou to zmizí všechno a ty jenom běžíš. Tak to je ideální stav. Nějakým meditační módu. Jo, jako že tě nenapadají takový ty špatný myšlenky, co by to mohly pokazit. Tak. A co nějaký taktický myšlenky třeba? Jo, tak ty tam určitě jsou, jakože musíš nad tím trochu přemýšlet, i když to tak nevypadá, jakože vím, že like, když se kouká na naše závody, tak si jenom říká, no proč neběžela rychleji, nebo prostě nevidí, jestli tam zpomaluje, zrychluje. Je to takový trochu jako jinak vidět, než tam běžet. No a ty taktické myšlenky nebo prostě přemýšlení o nějaký taktice není zas tak jako na takový vysoký úrovni jako ty špatné myšlenky, bych řekla. No a řekni mi, jak to funguje, jestli ty taktické myšlenky jsou v tu chvíli racionální anebo spíš... Jsou hrozně rychlí, jakože i jak ten závod, že se prostě rozhodneš během, nevím, kolik to může trvat, ale když se tam rozhodneš, že teď běžíš jako rychlejc, protože už to pak jako rychleji nepůjde, tak to je fakt ve zlomku okamžiku se rozhodnout. Takže je to spíš, nevím, jestli je to racionální, je to spíš jako, jak to v tu chvíli cítíš. Tak ona se jako říká, že jo, že my si myslíme, že si jako rozhodujeme, ale my jenom jakoby sledujeme naše rozhodnutí. Někdy se jakoby v hlavě nebo v mozku nebo Bůh ví kde, v břiše se odehrávají nějaký rozhodovací myšlenky a ty to jenom vlastně následuješ. Jako jediná racionální věc, co mě napadá, je, že když ti zbývá 200 metrů, což je před zatáčkou, tak si prostě řekneš, že nebudeš předbíhat do zatáčky, protože bys běžela v druhý dráze a obíhala bys mnohem větší dráhu, než běží ta vedle. A že je lepší si počkat na rovinku a nevysílit se. Tak to je taková jediná jako racionální jako věc. Ale ta plyne asi z nějaký zkušenosti, kterou už prostě máš. Jasný. Jakože i třeba znáš ty soupeřky a víš zhruba, jak oni to dělají a kde jim tak jako začne docházet, aby se jako porazila, ale občas se ti splaší koně a to je podle mě to neracionální, že najednou se rozhodneš, že tak teď. A stalo se ti, že jsi vlastně běžela závod právě v tom úplně meditačním módu, že
že nic tě nenapadlo, že jsi jenom prostě běžela? No, v Tokiu se mi to stalo. Takhle jako poslední nějaký velký... Ve finále nebo? Ne, v tom semifinále. V semifinále. Tak tam jsem měla jako čistě tunel a jenom vím, že jsem kontrolovala čas na kiláku, kde jako zhruba víš, na jaký čas běžíš, a říkala jsem si, že no, tak to musím hrozně zhnít. Když je rychlost vrozená, jak jsi říkala, dá se říct, že nevím, v určité části planety se rodí geneticky prostě vyvinutější běžci? No, dalo by se to tak říct, no. A tím pak o to větší je zvláštnost, když je to v porovnání s nějakou Jamajkou nebo Afrikou, nějaký Evropan, jo? No, právě na to jsem narazila, protože když sleduju běh, zvlášť u mužů, tak vyhrávají hodně hubení právě běžci z Afriky. Jo. Čím si to vysvětluješ? No, tak ještě záleží, jaká disciplína, ale třeba u těch středních a dlouhých tretí vyhrávají Keňani a Etiopani, protože se podle mýho názoru, a myslím, že to, na to má stejný názor i víc lidí, narodějí ve vysoký nadmořský výšce, asi 2800 metrů. A zkoušeli jsme tam jít na soustředění a byli jsme schopní v té výšce jenom klusat a oni tam trénujou naplno, jako my tady v nížině. Takže prostě mají náročnější podmínky na ten trénink. Jo, a pak sjedou do nížiny a mají prostě, kdybych to měla přirovnat, tak mají větší obsah motorů a ty máš menší. No. A myslíš si, že je to i evolučně daný? No, určitě si myslím, že je to daný i tou velkou motivací, že my jako máme nějaký normální život a je to samozřejmě naše práce, takže je tam jako dost motivace, ale pro ně je ta motivace taková, že když ty závody vyhrajou, tak zaplatí bydlení jako celý svý vesnici, takže ta motivace je určitě jako úplně jinde a to nenasimulujeme. Takže čím horší podmínky, tím větší motivace. Trošku bych řekla, že jo. A znáš třeba nějaké jako příběhy nějakých běžců právě z Afriky, no, který by vlastně takhle prorazili díky běhu? Jo, tak je jich jako celá řada, ale znám i takový jako ne moc hezký příběh, jakože třeba jedna holka z Eritreje a jela na kemp do Španělska, jakože ještě jako se svýma africkýma lidma. No a zběhla do Švédska, že bude reprezentovat Švédsko, protože by mít jako lepší život a tak. No a v Eritreji byla nějaká válka a zabili jí jako mámu, že jestli nepřijede zpátky. Takže to není úplně jako hezký, že jo. To je šílený. No. A ona se tam vrátila? Ne, zůstala ve Švédsku. Jakože nevím úplně přesně, jak to bylo, ale pak, když s něj stojíš na startu, tak má úplně jiný myšlenky než ty, že jo? Má větší motivaci možná. No, samozřejmě, čím pak díl jsou jako v Evropě a vidí, že ten život dokáže být i normální a nemusí zase proto tolik běhat, tak pak jdou i jako porazit, no. Jakože vidět, že čím díl jsou v Evropě, že už se jim tak nechce, no. Existují něco jako agenti, kteří právě ty běžce, fakt? Jsou normálně manažeři, kteří tě dostávají na závody a starají se o ten jako běžecký život. To znamená, že jedou někam do Afriky, tam vidí někoho nadaného. To jsou nějaký jako jejich pár takhle, že a jedou přesně jako do Afriky a tam si vyhlídnou ty, co jsou jako dobrý, a dovezuje do Evropy a starají se jim jako o všechno možný. Ale není jich jako moc. A pak jsou normální agenti, který se starají jako o všechny ostatní, jakože normálně jako práce. Ty jsi na olympiádě v Tokiu překonala český rekord z roku 86. Proč to trvalo tolik let? Kvůli dopingu?
To já nevím, proč to trvalo tak dlouho. Samozřejmě to byla úplně jiná doba a nikdo přesně neví, jak to bylo s dopingem a jak to nebylo, ale hodně těch rekordů bylo z téhle doby. A nevím, na co jsme čekali, jakože my nastupující generace. No a co se tak jako šušká, co se bralo v 80. letech? No, jakože nevím, co tady Češi a tak, ale nejvíce asi mluví o anabolikách, že jo. Ale jinak jako, nevím, že jo, ten doping je i teďka jako ve světě, takže to není moc, ale tehdy to bylo řízený státem, jakože nemůžu to takhle jako říkat, když z té doby nejsem, ale tak bavila jsem se s lidma, který v té době jako byli a asi nebylo moc na výběr, no. Myslíš si, že museli? No trošku si myslím, že jo, když chtěli jako závodit nějak. Mm-hmm. Ale samozřejmě je to jenom můj jako pohled na věc. No a jak je to dneska? Oficiálně je to samozřejmě zakázaný. Jo, vyplňuješ takový kalendář, kde prostě dáváš k dispozici jednu hodinu, kde tě můžou zastihnout a oni prostě z čista jasna můžou přijít. Přijít k tobě zkontrolovat. No nebo když napíšeš, že jsi na tréninku nebo na soustředění. Prostě tam kamkoliv. Musíš napsat adresu. Jo. A to je česká organizace? Jo, a jsou i atleti, kteří jsou u mezinárodní. Jakože čím seš lepší, tím na tebe může přijít víc lidí. Tím lepší kontrola. A pod koho spadá ta česká organizace? A Český antidopingový výbor, nevím přesně, jak se to jako jmenuje, ale takhle nějak. A je to nějak spojený s Evropskou unii nebo i jako se světovou organizací? Jo. Myslím, že jsou nějak v kontaktu, ale úplně přesně nevím. A kolikrát takhle k tobě přišli? No přišli na mě, i když jsem byla těhotná, že to asi neměli jako v systému nějak, nebo prostě já jsem to nějak nenahlašovala, takže proč by nepřišli. Ale za celý rok přijdou domů tak 4x a už se mi stalo na závodech, že jsem šla každý týden. Že to byly jako úplně jiný závody a i na závodech se bere a prostě se to nějak sešlo, že jsem šla 4x za měsíc. Mm-hmm. A berou jenom moč nebo i krev? I krev. Jakože záleží, jaká to je. Mm-hmm. No jestli... a když přijdu k tobě domů, tak jsou milí nebo jak se chovají? Jak to vypadá? No, vždycky na ženskou musí přijít ženská a na chlapa chlap. Takže když jsme s Filipem oba dva doma, tak už přišli jako oba a dvojice. Mm-hmm. Převážně jsou milí, ale tak je tam i nějaká taková jedna paní, která prostě je jako hodně nepříjemná. Jak se jmenuje? Nevím, jak se jmenuje, má takový červený vlasy. Ale ta si prostě nedá ani kafe, ani vodu. A pak je tam jedna, ta je úplně super, jakože si dá kafe a celý ten proces je jako v pohodě. Příjemnější. No. Jak dlouho se tam tak třeba zdrží? Jako, že přijdou, no podle toho, jak se vyčuráš. Když se vyčuráš ne, tak je to během 15 minut hotový. Že? A jdou s tebou na záchod? Jo. Jdou se mnou na záchod, protože jsou to prej nejčastější podvody, že si tam někde nevím kudy vyndáš jako jinou moč. No. Pro mě by to bylo nepříjemné. Možná se člověk jako časem zvykne. No a my jak jsme... Nebo ten sport je celkově takový nahatej, tak nebo furt jich chodíš k doktorovi, tak já jsem docela zvyklá, ale pamatuju si na první dopingovou kontrolu, kdy mi bylo, nevím, podle mě 17. A šla se mnou paní, která měla knírek, takže byla taková hodně strašidelná, jakože fakt regulárně... knírek a nebyla moc příjemná a tím, jak to bylo poprvé, tak jsem byla strašně jako nervózní, jakože jsem se nemohla prostě vyčurat a byla jsem tam asi 4 hodiny. No. A sakra. No, nezanechala to nějaký trauma? Ne. No, mé, jsem se z toho oklepala a už pohodě. Už pohodě. No a jsou případy, kdy se jako objeví nějaký podvody, nějaký... Jo, tak jsou určitě, no. Jako u nás v České republice? Asi tady byly nějaké jako podezření, ale byly vyvrácené, takže nemáme žádný, jako, jak třeba Kenia, která ale nemá jako celou
nemají prostě jejich lokální antidopingový výbor. Tak tam jako hodně i na to, že mají tu výhodu, že jsou teda z vyšší nadmořské výšky a mají tady ty podmínky, tak tam se dopuje jako dost, nebo chytají je jako často. No. To znamená, že oni, když přijedou na nějaký světový turnaj, tak tam je nechytají. Já úplně nevím, kde jako chytají, protože je to někdy jako po nějakých závodech a tak různě. No. Takže... A co berou? No tady ty na střední tratě berou nejčastěji EPO, se to jmenuje. A nevím úplně, jak to funguje, ale je to prostě z tvý krve, která je jako lepší v tu chvíli, než... jak to vysvětlit? Prostě u českých běžců, kdyby si jela jako nahory, tak na horách máš řidší vzduch, takže se ti to tělo jako připravuje, aby to jako zvládalo. A v tu chvíli bys měla mít tu krev jako silnější. Mm-hmm. Něco s kyslíkem asi. Jo, takže se jako odebere ta lepší krev a pak by se to mělo jako stříknout jako zpátky, když seš pak dole. Což je jako příšerná představa a nepřijde mi to moc zdravý ani, no. Nebo jako doping není zdravý, no. Mm-hmm. Takže tady na to je chytaj, nebo vždycky je to... A jak to poznají, když je to tvoje krev? To já nevím. Asi ty hodnoty jsou jako tak nadmíru vyšší, jako že by neměly být. Nebo jako jsou je daný, kolik můžeš mít hemoglobinu, železa a tak. A říkám, že jestli tohle poslouchá nějaký doktor, tak si bude možná klepat na tělo, ale prostě máš nepovolený hodnoty najednou v té krvinu. Ty jsi měsíc po porodu začala běhat a hned byly vidět výsledky, jsi říkala v rozhovoru. Existuje nějaké vysvětlení, proč po porodu tělo funguje v jiném výkonnostném módu? No... Myslím si, že jako hormonálně máš to tělo úplně jinak nastavený, no. Jakože ty mámy musí tím, jak jako nespí a musí se starat o dítě, tak je to nějak zařízený Pánem Bohem, že jsou prostě jako výkonnostně lepší. Mm-hmm. Což se u normální mámy nepozná, ale já jsem stávala jednou až dvakrát za noc a prostě jsem nebyla unavená, no. Ale chodila jsem teda spát brzo, aby jsem to jako naspala předtím. Jak se to projevovalo, ten lepší výkon? Jak se to cítila? Na čem? No tak zvládala jsem pak dvakrát denně jako trénovat a i když jsem jako stávala v noci, tak prostě jsem měla energii, jakože jsem neměla úplně taky to, že bych byla nějaká unavená. Jenom na tohle, na tomto si to poznala. No a jako myslím si, že pak to, co jsem předváděla v létě, že mi jako hodně pomohlo to těhotenství, protože třeba, když jsme se bavili o tom dopingu, tak v těch, nevím, 80. 90. letech dělali východní Němky to, že, nebo nevím, v kterých letech, ale prostě dřív, že jako naschvál otěhotněli a před tím čtvrtým měsícem šli na potrat, protože ti to tělo jako se hrozně nabombilo těma hormonama a zvyšovalo to výkonnost. A dělali to jako na schval. To je příšerný, no. To je strašný. Ale dělali to. Jenom Němky? No, říká se to o Němkách, nevím, jestli to dělal někdo i jiný, ale přijde mi to teda jako hrozný. A ty si to naplánovala? No, k tomu se dostaneme k tomu dalšímu tématu menstruace, o který se chceš bavit. No, oni v březnu, nebo ke konci března řekli, že v květnu se bude rozhodovat, co bude s olympiádou vůbec. A pak asi za týden řekli, že to rušejí. No, a že nám jako konkrétně atletice zmrazí celý žebříček, takže to znamenalo, že i kdybych běhala super dobře nebo super špatně, tak to vůbec nemá jako vliv na nějakou kvalifikaci na tu olympiádu.
No a mně to přišlo hrozně jako zbytečný rok, jako ztracený, protože jsem samozřejmě chtěla jít na olympiádu a přemýšlela jsem o tom, že po olympiádě bych chtěla mít dítě, protože jsem stará nebo starší a chtěla bych být jako ještě nějak jako mladší máma, nebo prostě jsem to tak nějak chtěla mít. To ti nebylo ani 30, ne? To mi bylo 28. 28. Co mají říkat pak ženy, které mají 40? No tak nemusí, že jo, tak každý to má jako nějak jinak to cítí. Já jsem třeba ve 25 jsem si říkala, no takže ty děti, když jsem je viděla, takže chci taky až za dlouho, ale prostě pak to nějak přišlo, že bych měla už rodit. Já bych chtěla dítě po olympiádě spíš než... Tak jako plánovala jsem to tak jako, že jo. A akorát mi podzim před tím covidem a mi doktor gynekolog řekl, že to mám docela jako špatný, nevím co konkrétně, ale že když chci mít děti, tak mu říkám, no tak jako za 2-3 roky jako nejdřív, že jo. A on, že to bude možná trochu problém jako nějaký děti mít, ale že s jako různýma věcma se dá něco udělat. Tak mě to trochu jako vyděsilo, sice to nebylo nic jako hroznýho, ale tím, že jsem měla vždycky příšernou menstruaci a kazilo mi to závody, tak to bylo jako, že ti to kazí závody a ještě nebudeš moc mít jako možná děti. Tak to mě jako v tu chvíli moc nepotěšilo, spíš jsem byla z toho hodně smutná. Tak jsem si řekla, když zrušili tu olympiádu, že vlastně to můžu vyzkoušet, že třeba to vyjde a třeba ne. A vyšlo to na poprvý. Neříkám, že to bylo naplánovaný a jako jasně, že mě napadlo, že kdyby to náhodou vyšlo, tak mám pak půl roku do olympiády s tím jako něco udělat, že to je jako trochu sebevražda, ale prostě v tom covidu mě napadaly různý věci, jakože co když ten stav bude trvat 2 roky nebo 3, jako trvá teď, jo. A co když se to zmrazí jako ještě na další rok. A nechtěla jsem prostě riskovat to, že by mě pak mrzely věci a že ten sport není úplně to nejdůležitější v životě. Co tě překvapilo v Japonsku, v Tokiu? Byl tam nějaký wow efekt? Tak určitě to město, který jsme teda viděli jenom z autobusu nebo z té vesnice jako z druhé strany, tak bylo zajímavý, ale mrzí mě, že se nedalo jít někam jako se podívat. Protože tam si myslím, že by mě překvapilo dost věcí, ale asi tam nebyl žádný wow efekt, protože jsem v Asii už byla v nějakých zemích, samozřejmě jsou to jiné země, ale to, že je tam hodně lidí na jednom místě, už jsem prostě viděla, tak to mě zase tak nepřekvapilo. Máš tetování olympijských kruhů? Ano. Kde? Tady takhle na ruce. Dá se to ukázat na kameru? To já nevím, jestli to vytáhnu. Jo, takhle je minimalistický. Jsou tam. To je. No a řekni mi ještě jednu věc. Proč se na olympiádě rozdávají kondomy? No, teď tam nebyly. Teď tam nebyly, ale slyšela jsem to, že na tý minulý se rozdávaly a nevím, jestli na zimní. Já nevím, no, tak asi jak jsou všichni v jedné vesnici a jsou tam zavřený 2 týdny a teď jsme tam byli fakt regulárně zavřený, že se nedalo nikam jít, tak asi jsou potřeba, no. Myslíš si, že v tom právě hrajou nějaký jako hormony, že ty lidi jsou šťastní a ty endorfiny a další hormony, tak je, jako, tak je to možný, ale... Díky nimi se tak jako ty lidi jsou utržený z řetězu. Je to možný, ale zrovna tady na té akci, tak vždycky, když někdo dozávodil, tak do 2 dnů musel opustit vesnici. Jakože to bylo fakt prostě, aby tam byl tu nejkratší možnou dobu kvůli té soutěži a pak jel pryč, takže teď tam jako nebyl, no. Mm-hmm.
Dobře, budeme o takhle peprných tématech se bavit i nadále, ale už na Hero Hero platformě. A právě probereme tu menstruaci, proč ji některé běžkyně nemají a jak může ovlivnit sportovní výkon. O tom, zda se dá uživit běháním. A probereme také tvoje partnerství s běžcem dopodrobna, jaké jsou výhody a nevýhody šikanu, problémy žen ve sportu, problémy se sebevědomím, se sexualitou, s vnímáním vlastního těla. Probereme roli trenéra a taky probereme, jak vychovat úspěšného olympijského sportovce. Dobře. Jdou dny, že si říkáš, jestli ta dřina stojí za to a prostě pak začneš vídat víc dětí, jak na ně myslíš a taky ty otázky a co, jaký by bylo asi moje dítě, kdyby nějaký bylo. A do té práce se vrátíš po půl roce a je jedno, že máš 10 kilo třeba navíc nebo nejsiš jako s tělem v kondici, jasně. Ale u sportu je to jako horší. Spíš negativně vnímám to, že Filip je bordelář a já dělám uklízečku. Ale to není tím, že je běžec, takže. Tak přijde období, kdy se tvý tělo trochu změní, jakože zženští a trochu nabereš a v tu chvíli se pár trenérů ozve, že jsi teda jako tlustá. A protože někdy jako můžeš být trochu nabratá, ale neznamená to, že jsi hnedka tlustá, ale třeba je to nějak vnitřně trápí a pak stačí, aby to někdo jako doklepl tím, že to řekne nahlas. Je tam prostě hrozně tenký led mezi tím jako na někoho třeba jako křičet, a když to není pravda, anebo mu to nějak jako rozumně vysvětlit, když to třeba pravda je. No. Takže bych tam vzala obě strany a nějaký kompromis. No. Mm-hmm. Vlastně vím i jako trenéry, jako, jak jsou nadšený jako tady z těch ambiciozních rodičů, že rodič má prostě nějakou roli a trenér má nějakou roli a většinou se mu montujou do toho trénování, že jo, takže to je jako horší, no, ale já jsem pocit, že se musím furt jako vyrovnat a ukázat, že teda jako jsem taky dobrá a nějak mi to zůstalo, no. Jsme normálně státní zaměstnanci, jakoby. Ale každý to má, úplně nevím přesně, jak to funguje, ale jsou pod tady těma ministerstvama. A ten plat máš podle toho, jaký máš výsledky samozřejmě. Jsme hodně běžců, co jako má jiný zaměstnání, protože kolem těch 20 se prostě láme věk, že jdeš teda z domu a musíš někde bydlet a něco jíst a třeba úplně jako ne, se nedostaneš na Evropu, což je takovej první otvírač k tomu se dostat do střediska a mít plat. Mm-hmm. No a to úplně každý nezvládne na tom přelomu z těch mládežnických let do dospělejch a musí řešit tady tu otázku a myslím si, že i dost talentů skončí na tom, že vlastně chtějí radši mít nějak jako ten život zajištěný, tak jdou radši pracovat a zase jako s jednofázovým tréninkem a s prací, kde musíš být třeba 8 hodin, je to těžký, že jo, něco jako vymyslet.